něco bojím. Já se natáčím. Je natáčení. Tak bude to píseň bluesového charakteru. To měl učit. A máš můj kartu. Já ti to točím. Takže já vás tady srdečně vítám na tomhletom znovu otevření mojí galerie, kterou jsem naposledy provozoval v letech 89 až 98 až 2000. Osud tomu tak jak chtěl, že jsme se nakonec jako ocitli tady opravdu řízením zlého osudu zpátky v tomhle sezóně. A nakonec, i když jsem to neměl v úmyslu to tady znova rozjíždět, tak jsem neměl tam umístit právě své velkoformátové obrazy a tohle se jevilo jako ideální prostor. Takže tak se začala jevit, tak se začala rysovat tahle ta výstavka. Tak dovolte mi teď, abych vás jako provedl. Vlastně za všechno může technika fotogramu, který mě vždycky jako fascinoval. A z poetiky toho fotogramu zešly potom ty malby, které umožnily to jako vyzvětšovat větší, než to šlo v komoře. A zrodily se z toho i vyzvětšované věci bez negativu. Řekneme si to následovně, tak ku příkladu tamhle ta čtveřice těch fotogramů, co tam stojí pánové u nich, tak to jsou ryzí fotogramy, čili ten předmět leží na tom fotografickém papíru, je to prosvícený, tady to je série, kterou jsem pracovně nazval Ženský svět, čili kalhotky, silonky, podprsenka a nakůtečka. Nikdo to neocenil, to je dobrý kolor. V pořádku, takže tohle jsou ryzí fotogramy. Šel jsem dál a tady ty medvídci gumový, to jsou ty pochutiny, které žereme, my co máme vytříbený spolu na jídlo, tak ty už bylo potřeba jako zvětšit. A já jsem zjistil, že když prostě, a to je pro vás, paní Pekry, který ještě víte se zvětšovat, když toho medvídka jako rozříznete na půl a vyndáte to horní sklíčko z toho zvětšováku, tak tam vznikne škvíra asi půl centimetru, vám se tam vleze. Takže takový tenčí věci se dají vyzvětšovat. A jako, je to zase takový jako vtip, že ten vlastně nemusím vysvětlovat, jaký je to vtip, že? Ale všichni pochopí.
ale další problém, se kterým jsem se potýkal, bylo, že prostě některé ty věci nešly do toho zvětšováku dát a čili nešly zvětšit. To je problém třeba tady otvíráku na ty konzervy a pivo. A tak jsem začal to tím akrylem jako vlastně malovat na různý materiály, jsou tlačkou plátna. No, samozřejmě jsem přizpůsobil estetice tady té galerie, která se celá pohybuje ve 3 barvách, té čínské kaligrafie, černá, bílá a osvítil jsem to potom červenou. Přizpůsobil jsem tomu i nábyteček. Tak já to tady jdeme to zleva, zprava. Tady ta spodní série, to jsou hračky. Vlastně z toho všechno má zhruba těch 5 cm, tohle je Gormy, Spiderman, Chobotnice a Samopal. Taková sférika. Líbí se mi jenom ty otisky, jako ty tvary, jako, jak tam vymyslí prostě ta kresba, a je to jenom ten vodík. Chobotnice z leda, to z něčeho, jo. Možná, kamaráde. Takový malý, takový 5 cm. Tady, tohle jsou taky gumoví krokodýlci. Gumoví krokodýlci, takové koláži. Tady je rozhovor 2 klíčů. Tady jsem zaexperimentoval a maloval jsem bílou barvou na bílý kytary. Což je jako hodně dobrý, až taky jemný. A jakože ta bílá má vlastně spoustu stín. Tohle je otvírák stylizovaný jako Kristus, takže tak jako vlastně podobný for, jako tady to. No a pak už, jo, vynechávám samozřejmě objekty, tady je taková krabice polepená těstovinama, potom tam mám těstovin, spoustu šneků, ale tam jsou ještě krabice taky polepený fotogramama, jo. To si pak můžete pročítat. A je tam jedno leporelo, takový velký, rozložený, a dá to složit jako kniha. Tady je moje objekt, zvaná Píčovice. Kdo neviděl ještě, ale někteří už ji znáte z minulé vernisáže. Našel. Já jsem je natřel a je to vynikající jako objekt. A tamhle ve stylových barvách teda Ozembouk, ten jsem udělal, když jsem krácel takovou jablůčku na zahrádce. A to měl takový křivolatý kmen. Ještě teďko v té sérii těch otvíráků na protější straně. Tenhle ten červený, ten je udělaný tak jako ve stylu pop artovým. Trošku jsem se inspiroval nejenom ale vlastně v tomhle obrázku, ale vůbec mým velikým vzorem výtvarným je americký malíř Keith Haring. To je prostě takový pop artový borec. A tohle je trošku tak jako poklona tady tomuhle Teploušovi, který umřel na AIDS v roce 1993. Tamhle jsou rýzí fotogramy, to je taková rodinná tematika. Či tady rodiče dávají kázání dítěti. Kázání. A tady, co jsem pracovně nazval, hádka. Rodiče táhnou za jeden provaz a jebou ho, a to dítě se musí bránit do protivky z druhého provazu. Tak funguje vlastně každá česká rodina. Tohle jsou, no tak tohle je parafráze toho samého, ale je to vyloženě jako výtvarný jenom. Že to jako nemá žádný obsah, je to formalismus, stejně jako ten rozhovor. Vedle toho je pár kousků mého dílka, který se jmenuje kamenogram, a to, pokud to neznáte, tak to jsou prostě kameny. Jo? Jeden takovýhle píčoidní červený a 8 normálních kamínků černých. A z toho se dají skládat různé jako prostě věci. Tak tady jenom jako pro příklad jsou 4 takový kousky. Tadyhle. Tohle je taková jako barokní kompozice s vazečkou. No. Mně se líbí personifikace těch otvíráků a těch vařiček a toho. Tohle je triptych, ne, jo, to je jako vlastně jedno dílo, to už taky někteří znáte, vypráví to vlastně příběh, to ten věčný příběh muže a ženy, čili přišel, pošukal, odešel. Jo?
Pak jsou tady nějaký píčový, který ty hlavy, to je tak jako do počtu. A tam úplně nalevo je obraz, to je motika z čelního pohledu. Jo, motika z čelního pohledu. Vypadá to jak nějaký duch, trošku bečkového filmu. Kluci, zahrajte ještě nějakou písničku.